Sokolovská městská knihovna se v posledních letech věnuje nejen přednáškové činnosti, ale i tématickým seminářům. Mezi návštěvníky těchto kurzů jsou především místní studenti středních škol. Nabízí se jim tímto možnost doplnění vzdělání, které se jim hodí při studiu. Knihovna pořádá semináře kreativní už od roku 2006. Žurnalistický seminář pořádáme pravidelně každý rok společně se seminářem tvůrčího psaní a výtvarným seminářem a k tomu každý rok doplňujeme ještě nějakým jiným druhem semináře. V nedávno proběhlém kurzu, který tematicky patřil do základu žurnalistiky, se studenti učili točit televizní reportáže. Účastní se především studenti, pro tyto jsme měli připravené jako především, ale protože projevili zájem také starší účastníci, tak jsme to rozšířili neomezeně. Po kurzech věnovaných fotografii nebo elektronickým médiím se studenti seznámili se základy střihu a stavby reportáže. Dozvěděli se o rozdílech mezi psanou reportáží a televizní. Semináře se účastnil zkušený novinář Vladislav Podradský. Došlo na rozbor některých televizních týdeníků. Podle knihovny přibude pro příští rok i grafologický seminář. Vysílání TV Západ můžete sledovat každý den na programu regionální televize na satelitu nebo u vašich kabelových operátorů. Vysílání pro vás připravujeme také na programu UPC Express. Videa a mnoho dalšího můžete nalézt na našich stránkách www.zapad.cz. Těšíme se na vaši návštěvu.